Za devatero horami a devatero řekami bylo jedno království a v něm fotbalový tým. A ten tým byl zakletý. Jednoho trenéra kluci odvolali a druhý vzal nohy na ramena a oni zůstali na ocet. A tak se sešli a přemýšleli, kdo by je tak mohl trénovat. Bylo jich pět a Lunča. A přemýšleli a přemýšleli, ale na nikoho nemohli přijít. A tak se dohodli, že nového trenéra vylosují. Nejprve tahal čoty. Ale co to? Tohle kluci nečekali teda. A tak šel tahat Burák. No tohle? Co teď? Kluci nevěděli. Tohle přece nejsou žádní trenéři, říkal Burák. Přece nás nemůže trénovat Králík s Řízkem? Kdo pa to kdy viděl? Povídá Barák. No, možná, že by to přece jenom šlo, povídá Matýsek. Mám nápad. Texopuro Nobleti Hemenex. Tak pánové, začíná vám vojna. A tak se Králíkovi s Řízkem obrovskou trenérskou silou podařilo zlou kletbu zlomit a kluci od té doby už jenom vyhrávají.